Krásný dobrý den, milí diváci. Vítejte u dnešního rozhovoru s Hanou Sahuara. Milá Haničko, moc tě tady rádi vítáme. Ahoj, všechny zdravím a děkuji za pozvání, Adrianko. Hani, už s tebou natáčíme pátý rozhovor. Chtěla jsem se tě zeptat, jak vnímáš současnou situaci, jak vnímáš tyto energie a jak jsi prožívala takový známý datum 22. února 2022? Tak, co se týče vlastně situace, tak pro mě tady tento datum toho 22.2.2022 už přišel asi před 2 lety, kdy jsem cítila, že je to opravdu jako velmi, velmi důležité datum, že vlastně jde o takové planetární zarovnání. Zároveň je to zrcadlové datum, takže je to i určitá vlastně taková pojistka, takový antivirus proti všem nastaveným tady agregorům, které na Zemi jsou. Takže pro mě to bylo něco, co jsem cítila, že je datum, kde mám být úplně plně vlastně ve své síle, takové na nějakém úžasném místě. A nakonec teda 2 měsíce před tímto datumem přišla velmi jasná zpráva, že mám být v Egyptě. Takže se nám poskládala úžasná skupina, rodina prostě duší, 8 lidí a odjeli jsme do Egypta, kde jsme vlastně tento datum strávili tam v naprosté vlastně lehkosti, zároveň na místě, které nese obrovskou hloubku, prapůvodní vlastně informace, je to stále vlastně živoucí energie, která se tam udržuje. Takže nakonec jsem to strávila absolutně, absolutně nádherně, ale situace, která vlastně se celosvětově děje, je, dalo by se říct, velmi silná pro každého z nás. Kdybych se ještě vrátila k tomu datu, co mi vlastně bylo ukázáno, možná budu používat jiné jakoby slova, než třeba ostatní, protože každý používá takový ten jiný language. Ale já jsem vlastně viděla, jak dochází, vlastně má k tomuto datu dojít vlastně k zarovnání vlastně Země zpátky do vlastně naší jakoby té galaktické, mezigalaktické roviny. Jakoby Země, která je vlastně energeticky trošku jakoby odčleněná tady níže a vlastně na ní jsou vystavené ty agregory, které na nás působí, vlastně jakoby ten Matrix, na kterým se ale vystavil vlastně další struktury. Je to, kdyby jsme se mohli bavit, je to o tom, že každý z nás má nějaké prostě rodné číslo, tady ty finanční struktury, prostě všude někde ta část naší energie, tvoří se taková síť, jakoby energie, která je jak pyramidální vlastně systém. A ty agregory jsou nastavené na těch dalších vlastně jakoby agregorech, kde se vystavily už i ty manipulativní, samozřejmě ty, které nás odvádí od té přímé vlastně linie toho zdroje, toho meziplanetárního a galaktického soužití nebo té symbiózy. My jsme jakoby takový trošku prostě ta Země oddělená. A tady tím vlastně datumem zrcadlovým prošly jako vlastně antivirus určité filtry, kde se detekovali vlastně ty agregory, které jsou zkrátka jakoby velmi manipulativní a odebírají nám tu naši vlastně svobodu, tu naši moc a to naše přímější napojení. Takže vlastně ta Země v toto datum se vlastně energeticky dostala do téhle planetární vlastně mezigalaktické roviny a ty agregory vlastně padají. Není to na té naší fyzické úrovni, aby se to mohlo projevit ve hmotě, tak to není samozřejmě hned, vždycky to nějakou dobu trvá. Ale určité agregory padly hned v to datum, obrovské. Takže vlastně nastala v téhle situaci obrovská změna, kterou teprve pocítíme. A já vlastně, když se jakoby odprostím tady od toho pozemského a podívám se na to z toho galaktického nadhledu, tak cítím neuvěřitelné vlastně jakoby uvolnění, cítím tam určitou větší lehkost a vlastně znamená to, že jsme se zpátky přiřadili do té meziplanetární vlastně sféry, což vlastně je takové návrat jakoby určitým způsobem i domů. Tam ty věci, které jsou vlastně přirozené, to, že jsme Země jako planeta, která
je součástí ostatních planet, ostatních bytostí, ostatních ras. A vlastně i ta komunikace, to co vlastně má být, tak nastává, vlastně stane se přirozenější, hmotnější. Vlastně ty agregory najednou bude více cítit, budou se lidi více otevírat. Samozřejmě ten filmový průmysl všechno bude nám zobrazovat, aby jsme se připravili vlastně na to, že jsme součástí té mezigalaktické roviny, že je mnoho vlastně ras planet a že je to obrovská velikost, která nás přesahuje, že už nejsme vlastně takhle velmi jakoby oddělení, ale že se začleňujeme zpátky a tím vlastně začleněním se budou uvolňovat i různá propojení a tady tahle ta komunikace, nebo vůbec vlastně u lidí takový ten spínač někde v podvědomí, že ano, vím, že je něco víc, vím, že jsme něčeho součástí. A samozřejmě tím, že padly určité ty velmi silné manipulativní agregory, tak bude docházet k takovému jakoby lehčímu nalazení se na takovou tu pravdu, která je ta pravá, ta zdrojová, nikoliv ta pravda, která vlastně působí skrze ty silné agregory, skrze toho, když lidstvo kolektivně něčemu věří, čemukoliv nějakému tady posvatnému bohu nebo určitému jako agregoru, tak vytváří vlastně tu živoucí energii. Ale jestli to je ta pravá, ta zdrojová, tady vlastně pořád je to takové, že my můžeme věřit věcem, které jsou velmi silné v tom poli, které vlastně se staly díky nám živoucí, ale to ještě neznamená, že to jsou ty pravé, ty opravdu ty jednoduché a založené na spolupráci, na spolucítění, na srdci, na tom být opravdu tou bytostí, která respektuje. Vlastně na té fyzické úrovni se to odráží úplně ve všem. Jestli my tady momentálně vlastně řešíme nebo se řeší někde nějaký jako rasismus, tak co teprve, až vlastně tady nastane ta mezigalaktická vlastně to otevření, pak jak se postaví vlastně jako lidstvo k různým rasám vůbec. My tady řešíme pořád věci, které jsou velmi jako primitivní a nejsou vlastně stále založené na té lásce, na tom pochopení, na tom respektu, na tom i vlastně v duchovní sféře, že každý má svůj čas a že neznamená, aby jsme všichni byli pracovníci světla, aby jsme všichni meditovali a konali vlastně práce, které jsou po nás, které nám jsou vlastně předávány, protože mnoho těch duší tady, co žije vůbec do té duchovní oblasti, nepotřebujou to, nemají tam žádný, jakoby, žádné poslání a vlastně na tom, že oni jenom žijou v srdci, nebo jenom, že žijou v srdci, v radosti a žijou ten běžný život, tak je absolutně vlastně srovnatelné. Vždycky jde jenom o tom, co cítíme. Takže všichni, je to tež taková, že padá vlastně, měly by padnout úplně ty hranice a nastolit takový jako soucitný respekt ke každému z nás tady vlastně na zemi, že každý má nějakou svoji cestu, každý má svůj čas a že všichni nemáme jet tuhle vlastně vlnu vzestupu a tohle čištění, tyhle transformace, které jsou zkrátka velmi těžké. Takže pořád vlastně toto jsou teďkom věci, které díky tomu začnou jako vypadat úplně jinak a spoustu lidí se prostě může to být velmi rychle probudí a řeknou si, tyjo, proč já prostě řeším takové věci. Najednou jako je to vlna obrovského soucitu, té kosmické vlastně mateřské energie, která tady na Zemi právě proudí, aby otevírala srdce, aby otevírala tu bezpodmínečnou lásku v nás, že každá bytost je unikátní, jedinečná, nádherná, aby jsme přestali vlastně tohle nějak posuzovat a odlišovat. Takže těším se na to, že cítím tu větší lehkost, že se zpátky začlenujeme tam, kde je to potřeba, kde vlastně tím, že jsme se začlenili, tvoří se vlastně zpátky sítě, které se začnou jakoby posilovat v tom galaktickém propojení. A co dalšího vlastně tady se zobrazí, objeví, je vlastně už jenom na nás, protože ještě co jsem vlastně chtěla zmínit, spoustu lidí se na to ptá a vlastně čekají na to, až se tady spustí nějaké technologie, až se spustí vlastně nějaký kontakt.
vlastně s mimozemskýma rasama. Ale v podstatě ty informace jsou takové, že my stále potřebujeme vlastně zvýšit v našich tělech ten soucit té bezpodmínečnosti a toho respektu a zároveň zodpovědnosti vlastně sám za sebe jako tvůrce svého života, každých myšlenek, každé vlastně mojí představy, aby jsme se mohli posunout dál, aby jsme vlastně i ty technologie, které už tady vlastně jsou a které se drží, nám mohly být předány, protože samozřejmě pořád jsme vlastně kolektivně v energiích, kdy by to mohlo být zneužito a k tomu vlastně už dojít nemá. To znamená, všechno je v absolutním souladu s tím vývojem, který my tady vlastně na zemi kráčíme, takže všechno je, jako cítím, že i když cítím takový ten u mnoho lidí ten nátlak, že už by ty věci mohly být jinak. A samozřejmě já ho taky jako vnitřně tam cítím, že už si říkám, ať už to je, že už na to mi přijde, že čekáme jako věky. Ale zároveň je tam takové to ubezpečení, že všechno může být velmi rychle. To prostě, jak dosáhneme určitou jako kolektivní vlnu toho soucitu, toho respektu, tak to všechno může prostě se sepnout a během několika úplně let, možná 2-3 let, když dosáhneme tuhle úroveň, tak se všechno může spustit a být opravdu jinak. Takže stále ty situace, které vlastně celosvětově gradujou, ať už je to teďkom válka, tak všechno vlastně jsou projevy, které jsou jakoby vnější. Všechno to jsou i mocenské boje. A to, co je skutečně zatím, tak my v podstatě vůbec nevíme, protože to, co je nám samozřejmě předkládáno, tak je úplně malinká část pravdy. A vlastně vždycky je to o tom, že všechno, co se děje, ať už tady byl ten virus a vlastně všechno možné, tak je to proto, že to je ten vnější svět a já jsem prostě v tom přítomném okamžiku, v tom mém srdci, v tom mém vědomí, jsem si vědoma sama sebe těch projevů. Neříkám, že nemám vykonávat věci, když cítím pomoc, nebo že budu jenom sedět a meditovat, ale vlastně je to o tom uvědomění si, co se děje, jestli to se mnou má nějak něco společného a jestli vlastně mohu nějak jakoby pomoct nebo mohu s tím něco udělat. A nebo jestli zkrátka jsem tím pozorovatelem a jsem v tom vědomí a nenechávám se vlastně těma energiema, tím, co nás vlastně bombarduje skrze média, sociální sítě a vlastně ze všech rovin i lidských vlastně na ulici, tak se tím nenechávám strhnout a nesnižuji díky těch nižších projevů ty mé vnitřní vibrace, protože já jsem ten plný vesmír, ten plný potenciál a vlastně je to neustále o tom uvědomění si sám sebe, svojí síly a že reaguji a konám v tu chvíli, kdy to plně cítím, kdy vlastně ten můj světelný mozek je propojený s tím srdcem a jakmile nastává ta chvíle, tak já konám, ale nenechávám se strhnout informacemi zvenčí, které naruší můj vnitřní prostě vesmír. Takže to je něco, co je v podstatě taky velmi, velmi důležité a vlastně je to pořád o nás. Ač ty situace jsou těžší, složitější, že nezůstává kámen na kameni, tak je to o tom, aby ale opravdu jsme vlastně našli vnitřně, opravdu sami sebe. Ten náš zdroj, to naše srdce, to kým skutečně vlastně jsme, aby jsme pak neměli potřebu vlastně se nějak tady nechat ovlivňovat tím, co je prostě zvenčí. Aničko, ty jsi zmínila, že k nám ze zhora proudí soucit, láska. Může se stát, že na tu lásku, na tu světelnou energii můžou se bouřit třeba podvědomí nebo ega? Je tady taková možnost? Samozřejmě určitě ano, řekla jsi to skvěle, protože láska je nejsilnější energií ve vesmíru. A ta láska je vlastně tou největší mocí, kterou ale zároveň uvnitř sebe z té naší historie, z toho našeho podvědomí a toho všeho, co jsem prožil od prvotního oddělení se od zdroje, už v tu chvíli ta prvotní vlastně to oddělení přináší vlastně bolest. A
to, co jsme dále zažívali, ať už v Atlantidě, v Lemurii, když se bavím o těch zemských úrovních, tak co potom vlastně z těch galaktických, něco jako jsou ti duchovní partneři, tady prostě odloučení určité, zodpovědnost nebo mít nějakou roli, když jsem zodpovědná za další bytosti, dejme tomu jako za určitou rasu, že jsem tam někdo pro ně vlastně důležitý a vidím je umírat. Takže tahle vlastně láska, tahle nádherná energie je zároveň tak vlastně silná, že mnoho lidí z ní má strach. Můžeme to pozorovat i v normálních vlastně partnerských vztazích, že se někdo nedokáže skutečně tak plně otevřít, protože někde vnitřně cítí, že by ho to mohlo ranit. A ranit takovým způsobem, že ta láska je prostě tou obrovskou silou, která ten protipol je to, že dokáže neuvěřitelně bolet. A pokud se někdo setká s tou opravdu silnou vlastně láskou, ta, která přesahuje vlastně zemi a pak o tu lásku vlastně přijde, tak mnoho těch lidí sami sobě vlastně dali jako energetické vlastně pečetě, takové ochrany, aby když bude nastávat tahle vibrace té lásky, tak mám tam takové to, někdo to tam může mít v tom podvědomí, v tom kodu zapsané, že jakmile se dostávám na tuhle vibraci, kterou jsem byl v té lásce a způsobila mi bolest, tak ať se tady zastavím, abych byl prostě upozorněný, že to znovu přichází. Že nechci jít dál, nebo chci sám pak vědomě ty zámky nebo ty energetické pečetě jakoby pustit, dát pryč, abych v tom byl jakoby vědomě, že OK, teď jsem připraven. Takže pokud někdo cítí, že tam něco takového nese a neví třeba proč, protože mnohdy ty situace jsou tak silné, že jsou před námi skryté, aby jsme je znovu neprožívali, nebo když uzřím ten obraz, tak se do toho můžu emočně ještě více položit. Tak prostě požádám o to, pokud jsem skutečně připravený, abych výmul a odemknul ty pečetě, které mi vlastně brání v tom přijetí té velikosti, té lásky a té síly, abych vlastně se mohl posunout dál, abych tenhle soucitný mateřský princip mohl vlastně přijmout a nechat jim prozářit každou moji buňku, celé moje světelné tělo, které vlastně se zaktivuje a dostane zase úplně do jiného vlastně vibračního světelného stavu toho diamantového. Takže pokud cítíte, že nějakým způsobem stojíte, nevíte jak dál, tak zkuste se zaměřit vlastně na puštění těchto strachů vlastně a bolestí z lásky, které jsou jedny opravdu z těch nejsilnějších věcí, které my vlastně ještě kor ve fyzických tělech, kdy máme opravdu zesílené tady emoce na zemi, tak můžeme prožívat. To nás může doslova vlastně ta energie úplně paralyzovat, úplně vlastně až zavřít. Je to mnoho jako duší může cítit absolutně, že zažilo prostě doslovné puknutí srdce. Tohle prostě je silná laserová energie, která prostě tady proudí v těch pulzujících dávkách, aby my jsme si přesně na ně mohli zvykat, aby jsme ji mohli přijímat. Takže chce to vlastně čas, chce to čas a i sám sebe vlastně podívat se na sebe v té pravdě, jak na tom jsem a jestli tam cítím něco, tak s tím něco udělat. Ale samozřejmě i dát si prostě čas tady na to. Na druhou stranu, i když to může být pro nás pozemský pohledem nepříjemné, tak aspoň, že už se to děje a že ta láska přichází, protože když se poohlídneme, jak to tady vypadalo doteď, tak vidíme, co působí absence lásky, co se všechno může dít. Cítíš to stejně tak, že bychom se pomalu mohli přesunout k tvému důležitému výletu do Egypta? Chtěla bys nám... Chtěla bych se nás dělit, co jsi tam zažila, co jsi viděla, co se tam důležitého odehrálo, protože to není jen tak, že jsi tam jela 20. na ten datum. No v podstatě, já když si to vemu zpětně, teď jsem asi možná třetí den, nevím, čtvrtý den zpátky vlastně v Česku, tak já až teďkom vlastně, kdy jsem tady jako dosedám, tak zjišťuju, co všechno jsem tam prožívala, co všechno se tam dělo. A
Vlastně propojují se mi zpátky obrazy. Pro mě to je místo, něco jako domov. A já vlastně jsem ještě neustále v takovém ukotvující energii, že teprve se mi všechno skládá. A mně přijde, jako kdybych tam byla, že když jsme tam kráčeli vlastně po těch chrámech, vlastně Hathor, Isis, že jako kdyby všechno jako plynulo a my jsme tam prostě byli v té přítomnosti, že se neděli obrovské věci na to, že bychom tam dělali prostě nějaké rituály a snažili se vlastně něco udělat, protože tam jsme, ale naopak my jsme byli absolutně vedeni a dávali jsme tomu všemu prostor, aby to bylo v té lehkosti, že ten vesmír a ta země a ti průvodci tam nás vedou tam, kde máme být. A pak stačil jenom okamžik, kdy jsme vlastně byli v chrámu hned prvním Hathor a tam vlastně v podstatě se člověk nemůže moc ničeho dotýkat a je tam vlastně i stráž, která hlídá, aby se tam třeba nemeditovalo a nezavíraly se oči. Tak já jsem cítila jít úplně do kraje toho chrámu, kde se mi začaly jakoby načítat energie, vyloženě kruh světelný. A věděla jsem, že než se to celé načte, že tam mám být. A pro mě to byl tak silný okamžik, protože jsem si tam už musela dřepnout, protože už jsem nemohla stát. A když se to vlastně celé načetlo, tak jsem otevřela oči a viděla jsem před sebou strážce, kteří tam vlastně chodí. A viděl mě, že v jakém jsem stavu, podíval se na mě, udělal jakože v pohodě a ukázal mi klíče od chrámku Isis, který vlastně je tam bokem, že nás tam veme. A tam nás vzal do kruhu, kde jsme byli s ženama, ukázal nám, ať si stoupneme do kruhu a vlastně začal tam zpívat písně, kde jsme se přidali. A ten okamžik, který jsem tam prožila, vlastně se asi nedá slovy vlastně vyjádřit, ale já jsem viděla v tu chvíli, že to, co jsem tam prožila, že už vlastně klidně můžu jít domů. Takže a samozřejmě pak to pokračovalo dál a plavili jsme se po Nilu. A já jsem si to teda absolutně užívala a cítím, že ještě to dosedá a že vlastně budu vědět víc. A jenom zážitek, který pro mě byl obrovský a který jsem teda vůbec nepočítala, kromě tady toho nádherného, byla prostě pyramida v Gíze, kdy jsme se tam dostali do té komnaty a do té komory. A tam byla taková energie, to bylo něco neuvěřitelného. Já jsem ještě nic takového jako silného fyzicky necítila. Já jsem cítila, že to lůžko, které tam bylo, takže člověk, když si na něho lehne, tak je to absolutně jako mezigalaktický portál, že to je jak výtah, že okamžitě takhle v sekundu, když se člověk povolí, tak prostě jde. Takže bylo tam spoustu velmi silných věcí. Jak říkám, teprve cítím, že to všechno dosedá a že ještě se mi to poskládá. No, vím, že se tam budu vracet, že to je něco jak můj domov, je to obrovský respekt tam a velké díky za to, s jakou skupinou jsem tam vlastně mohla být. Všechno to jsou prostě mé nejbližší duše, které zdravím. A pro mě to byl prostě domov. Takže cítím, že i ten otisk, ano, přesně na tady toto datum. Ještě jsme večer dělali vlastně zarovnání, kdy přišla ta vize, jak se Země začleňuje vlastně zpátky do té mezigalaktické sféry a jak začaly vlastně vyloženě elektricky, s elektrickou energií se pálit ty egregory, tak to zase v absolutní lehkosti, ale viděla jsem ten obrovský význam, že proto jsme byli i na tom místě a byli jsme, vlastně plavili jsme se v tu dobu, ten večer toho 22. ještě na Nilu, takže jsme byli i na té vodě, tak cítím, že to bylo velmi důležité. A samozřejmě tyto věci, které se dělají a byli jsme na takovém opravdu silovém místě, tak prostě je to vždycky dosah pro celou zemi. A vím, že jsme asi nebyla jediná skupina, vím, že ještě jsme tam potkali další vlastně Čechoslováky toho 22.2. Takže si myslím, že jsme byli jako, že nás to tam prostě zavolalo. A
Zároveň se tam odemkly určité vlastně pečetě a i to, že na určitých těch hlídačích nebo strážcích šlo vidět, že nás tam jakoby vítali a přímo nás vlastně postavili na určité místa, aby i my jsme pomohli těch chrámům vlastně udržet tu jejich energii a roztočit tu energii, protože spoustu lidí samozřejmě tam jezdí a jenom vlastně čerpají a dělají tam mladí prostě nedobré věci, berou to jak, já nevím, jak kdyby jeli na výlet někde na skály, ale i tohle vlastně byl ten, ta další, ta část, že něco je ti dáno, ale zároveň my jsme cítili vyvážit to, že jsme tam posílovali vlastně ty místa a roztáčeli tu energii, která tam je stále pak živoucí. Takže tak. Je to hezky tematické, všechno se shoduje, všechno do sebe zapadá. Postupně si myslím, že nám všem dojde, co se vlastně dělo. Když jsi byla v Egyptě, tak Tomáš Borl na cestách namluvil takovou meditaci za bohyni Isis. A to mě vede se zeptat, na Wikipedii a všude po internetu je toho spoustu, kdo vlastně byla bohyně Isis, královna a tak podobně. Ale chtěla bych se zeptat tebe, jak ty vnímáš Isis? Protože ty jsi tam opravdu jak doma. Důležité poselství cítím z tebe. Prostě bohyně Isis, i celé to, co tam jako je vyzobrazené, tak je špatně pochopené. Egypt neměl božstva. Oni prostě věřili v jednotného boha, v jednotný prostě zdroj, v tu prostě energii. A bohyně Isis pro mě je prostě prvotní bohyně světla, prostě matka. A je to bytost, která je pro mě, když se podívám z toho kosmického hlediska, v podstatě tou nejdůležitější bytostí, která se velmi, velmi a velmi začleňuje o ten vzestup toho lidstva, o to všechno prostě, co se tady dělo a ta tíha, která na té zemi tady byla a co všechno bylo zneužito a bylo v určitých vlastně rukou, tak ona vždycky vlastně stála při tom lidstvu, při té zemi, při tady tom celém vlastně projektu a musela udělat i určité vlastně těžké kroky k tomu, aby to zkrátka, aby se odprostila od všech, na kterých jí třeba záleželo, aby prostě pomohla tomuto vzestupu, který vlastně je velmi důležitý a já ji beru jako klíčovou energii, klíčovou bytost při mnoha věcech, které se tady jakoby odehrály, které byly vlastně zabráněny, aby se událo něco, co už tak i mohlo prostě být a my si vlastně nedokážeme moc představit všechny ty věci, které jsou jako za pozadí toho našeho prostě lidského, o to, co tady galaktické, o co všechno tady prostě jde, jako o duše, o vlastně o energie. Tak já mám takové to, že opravdu ta Isis je bezpodmínečná láska, matka a pro mě je to bohyně, jak je Bůh, tak je prostě bohyně a pro mě to je prostě Isis. Je to domov, no cítím neuvěřitelnou bezpodmínečnou lásku a navíc její pro mě nejdůležitější význam toho, že pak jsou různé rasy, které tady nám jako pomáhají, tak vždycky za tím vším i na zemi, ať už to jsou prostě Arkturiáni a kdokoliv, tak prostě vidím tu její ruku, tu její náruč. A oni jsou zase další jako ti, kteří jsou ti vykonavatelé, ale na těch úplně vlastně úrovni, kdy vědomím dvě bytosti stráží vědomí prostě země. A jdeme dál, všechno to je o opravdu těch už úplně jako jiných tady bytostech, tak ji prostě vnímám jako cítím k ní obrovský vlastně respekt, obrovskou lásku a já vlastně jenom ze srdce velmi, velmi děkuji, že
se vlastně za nás postavila v těch chvílích, kdy už to vypadalo, že tady někdo jiný prostě převezme tu úlohu a že tady bude stále ten patriarchát vlastně galaktický těch starých duší, které vidí jenom ten svůj řád a ty svá pravidla, tak ona se zasloužila o to, aby tohle se opravdu nestalo. Takže tak to vidím z toho vyššího principu já. Trošku jsi mě dojala. Určitě si všichni přejeme, aby veškerá pravda vyšla najevo, aby veškeré násilí a zbytečné formy jakéhokoliv ega a tmy zmizely a mohla tady nastoupit láska. Když tak mě pouprav, ale já vnímám, že bohyně Isis je přímo napojená na zdroj lásky a že vlastně přes ní sem proudí neskutečná kvanta a ohromné množství. Ano, ano. Mají ze zhora pro tebe, přes tebe, pro naše diváky ještě nějaký vzkaz ohledně toho, jak se to bude vyvíjet, nebo třeba nějaké varování, že můžou nastat nějaké vnitřní stavy tady pro lidi, jak se z toho nezbláznit, dejme tomu. No, ten teďkom, co mi tam vlastně znovu jakoby je posíláno, co jsem teďkom na semináři, který jsem měla světelnou reaktivaci, tak tam přišly velmi jako pro mě silné informace, že vlastně to, že je to o nás, to už jsem říkala, to víme. Ale není všechno světlo, co se vydává za světlo. A je to, snaží se to působit, jakoby oni už ví, že prostě jako tohle prohráli a tím pádem se snaží rozpoutávat vlastně co nejsilnější okamžiky, jak je přesně byl ten covid, tady války, aby vlastně lidi tu pozornost zaměřovali ven, ne na sebe. A to se vlastně chytá těch posledních vlastně stébel, aby ještě nějakou energii si mohli pro sebe nacucnout. Ale tady vlastně jako dávat pozor a vyloženě bylo, dávejte pozor na to, že může být to, co se vydává za světlo, není úplně tak světlo. A kdybych to měla k něčemu přirovnat, tak doslova nám vlastně bylo předáváno, že určité potravinové doplňky, které jsou ala jakože super potraviny, na DNA, že energie a vodí a všechno možný a stojí nějaké značné peníze, takže to přesně může být prostředek vlastně temné síly, že by to tak mohla nazvat temné strany, temné síly, nebo těchto bytostí, kteří vlastně si uvědomili, že přes to zlo jako něco si vemou, ale že spoustu lidí se nechá velmi snadno jako nachytat a zmanipulovat a proto vlastně vydávat se za světlo a nabízet skvělé prostě věci, skvělé produkty a zářivé krystaly je vlastně forma, jak tyhle lidi a tu energii vlastně zároveň zase upoutat na sebe a brát jim. Takže tam vlastně se jednalo o doplňky stravy, nějaké vlastně převratné přesně technologie, že něco, co ti dokáže neuvěřitelně pomoct. To je přesně to světlo, které se vydává za světlo. A samozřejmě tak jako další sféra je to i u krystalu, protože určité tyhle mocenské zájmy začaly skupovat kor vlastně teď v dnešní době určité doly. A tím ty krystaly začínají vlastně naprogramovávat na to, že aby ta vlastně energie byla tím krystalem odesílána do určité sféry. Už jsem se s takovými krystaly setkala, takže dala bych si vlastně na tohle taky pozor, protože kdo úplně nemá vlastně tady to jasno cítění, tak je to všechno o tom, abyste se to prostě naučili, abyste se naučili vnímat sebe, dali na to intuici, jestli něco cítím, jestli něco necítím. A věci, které se můžou blíštit a vypadat jak nejvíc lákavě a blízkavě, ve finále vůbec nemusí mít tu... Je to pozlátko, je to prostě
nemusí mít to, co skutečně tam ten krystal vlastně nebo tady v té hloubce může nést. Takže s tím jsem se setkala, tam vlastně přišlo to varování, aby si lidi dávali pozor a vlastně naučili se opravdu vnímat tím srdcem a tou intuicí. A to je vlastně jediný klíč, jak pak rozpoznat to, co nemusím si to umět vysvětlit, ale co zkrátka jakoby vemu do ruky nebo na co se zkrátka podívám a řeknu si, zastředím se prostě do sebe a řeknu si, je to pro mě dobré, cítím to a klidně si to nastavím. Hodně lidí prostě neví, jak s tímhle pracovat, tak si klidně jako nastavím. Pokud to je pro mě dobré, prosím tě, tělo, vyšší já, pošli mi jakýkoliv signál, který jsem schopna vnímat a klidně si nastavit. Chci cítit teplo v rukou, chci cítit, že mi buší srdce. Nastavit si to a tím pádem si dám to znamení a řeknu, OK, jestli to je pro mě, prosím, ať cítím třeba, že v energii v nohou. A jakmile se tohle začne dít, tak jsou to pro mě ty signály, je to pro mě to tělo, které mi jasně říká ano, je to pro tebe v pořádku. Pokud nic necítím, cítím chlad, nebo naopak se mi začne svírat jakoby solar, tak prostě nemusím vědět, proč se to děje, co to znamená, nemusím si na to vykládat karty a bohuji co. A prostě to nekupuju, prostě to může se to stát, že i ten kámen už mám doma, jo, tak můžu, prostě neřeším to a dávám to pryč. Není to to, že někdo za to může a že je to nespravedlivé a zase vlastně se v tom začít točit. Ne, díky vlastně zdroji, že díky sama sobě, že jsem schopná to vycítit a prostě konám to, že to udělám jinak, nebo ty krystaly, které se dají, prostě zarovnám do té zdrojové podstaty a odháčku je od toho spojení. Už je takové možná, ale každý se na to necítí nebo by si nevěřil, ale takže to poselství je jako jasné, vlastně vnímej sám sebe. Cít své srdce a své vyšší vědomí jako božskou jiskru, která v tobě září, která je dokonalým odrazem zdroje, která vnímá, která cítí. A nenechej se zmanipulovat a nalákat na světlo, které není světlem. Na světlo, které není světlem. Takže myslím si, že toto jsou teď naše zkoušky, které nás čekají, aby opravdu jsme nejenom to všechno, co máme načtené a to, co někdo víme, tak aby jsme prostě začali cítit a praktikovat od těch nejjednodušších věcí. Je to ze vším prostě propojené. Úplně ze vším je to od toho, co prostě jím každý den, od toho, co používám za věci, které místa navštěvuju. A to, co nám jakoby velmi vlastně může pomoct, tak je být venku a vystavovat se slunci. Protože to byla další práce, kterou jsme vlastně vykonávali na 11.11. vlastně odklonění určitých vrstev kolem vlastně našeho slunce, aby se to z toho centrálního galaktického slunce dostalo v té nejvyšší možné čisté formě, protože naše slunce bylo vlastně taky velmi odklonováno, aby se tady nedostal ten plný potenciál těch vzestupných kódů. Takže tam vlastně určité vrstvy my jsme úplně jakoby vyčistili. Zase to bylo celosvětově. A teďkom tady to světlo a ty energie proudí zesílené vlastně a vystavit se slunci, zavřít si oči nebo i s otevřenýma očima při východu západu slunce a nechat na sebe působit ty sluneční kódy, které vlastně jsou nám z galaktického slunce předávány vlastně pak z toho zdroje. Ty kódy toho vzestupu, té lásky, o které jsme vlastně mluvili, o tom soucitu, tak to je vlastně další ta fyzická věc, kterou můžu udělat, aby ty buňky moje, vlastně celý ten můj jako vesmír, celý ten prostor se vlastně otevřel tomu světlu. Je to vlastně i ve vizi představit si, že každá ta buňka vlastně v sobě nese nějaké informace a můžeme si představit, že ty buňky se vlastně otevírají, aby propustili ty staré informace, ty vlastně staré vzorce, ty staré kódy, něco, co je u nás velmi prastaré a velmi silné.
A aby jsme vlastně tím otevřením se nechali prostoupit ty sluneční paprsky, to světlo těch kódů toho vzestupu a naplnili každou tu buňku tady tím vlastně novým vědomím, tou novou energií. Že to je možná to, co teďkom cítím, že při tomto rozhovoru je takové vlastně velmi aktuální, protože brzo začne jaro, takže tam zase máme vlastně silně, bude už rovnodennost. Takže to jsou vlastně další data, která vlastně jenom posílají tu světelnou dávku vlastně skrze toto portálové datum, aby jsme ji mohli prostě přijímat do těch fyzických těl, takže to slunce nám velmi pomůže i ukotvovat tyhle vlastně energie, které potřebují do nás prostoupit, přesně o které jsme se bavili, ten mateřský soucit, ta bezpodmínečná láska, vůbec láska jako taková. Máme k tomu teďka možnost projevit soucit a být v srdci v lásce. Haničko, chtěla by si ještě předtím, než řekneš divákům, kde tě můžou najít, na jaký semináře se můžou připojit, ještě něco dodat, něco, na co jsme zapomněli? Mm-hmm. Já bych si přála, aby si každý rozpomenul. A je to pro mě vždycky velmi silné, když jsem na seminářích a vidím ty potenciály, tu sílu a všechno, co se tam děje. A tu krásu, něco, co prostě přesahuje vůbec naše vlastně vnímání a cítění. A vidím tak nádherné a velké duše vlastně na kohokoliv, na koho se podívám. A velmi mě mrzí, že se mnoho z vás podceňuje, ponižuje. Že si ještě necítíte, že jste připraveni, že cítíte, že ještě musíte čistit a že toho máte vlastně hodně před sebou. A já přitom vidím anděly, kteří potřebují jenom roztáhnout křídla. A já si moc přeju teda, aby jste si rozpomněli a uzři v sobě velikost, kterou neseš. Uzři v sobě krásu, kterou jsi. A uchop zpátky svoji sílu, jenž v tobě pulzuje. V napojení na planetu Zemi, na náš domov a na samotný zdroj. A staň se kanálem, světelným sloupem mezi zdrojem a zemí, aby energie, která zde proudí, mohla i skrze tebe vyzařovat. Dovol si přijmout svoji sílu a svoji velikost. Takže je to vlastně o tom, že si přeju, abyste si rozpomněli, jak jste nádherní a úžasní. A je někdy paradox, že lidi, kteří skoro nemají žádné dary a nic nenesou, tak dělají semináře a jsou pomalu tady guru. A pak vidím nádherné duše s obrovskou mocí, přesahem a dary, které mají sdílet. A v podstatě stále čekají. Tak prostě nečekej a konej kam a udělej to, kde tě vede tvoje srdce. Takže to já si přeju a promlouvám vlastně ke každému z vás, protože to je prostě důležité. No a kde mě lidi najdou, tak vlastně já jsem cítila, že mám počkat na ten Egypt, že vlastně teďkom ještě dokotvuju, dělala jsem geometrii krystalickou a vlastně cítím, že teďkom přijdou vlastně další vlastně informace. Každopádně budu opět díky obrovského zájmu opakovat seminář vlastně reaktivace světla a DNA. A potom doufám, že chystám s mojí drahou sestrou, kolegyní Akijou nějaký krystalický vlastně seminář, kde cítím, že mám prostě lidem předat to, jak s krystaly pracovat, jak si s nimi mohou pomoct. A Akija prostě je mistr zvuku a kódu, takže ta hra je na křišťálové mísy, harfy a všechno se to nádherně propojuje. Takže to jsou další věci, které vlastně budou se opakovat, protože je to potřeba. A krystalický bude nový. A vlastně pak určitě takové ty jednodenní, že na nějakém silovém místě cítím se teďkom více setkávat, cítím s určitýma lidma se setkávat a aby si mohli i oni vlastně tady v tom setkávání se
tom i normálním běžném nějak pomoct a vyzdílet to, co se jim děje. Takže uvidíme, co přijde, co se stáhne. Já se v tomhle nechávám vést, nepouštím tam hlavu, co bych chtěla, ale dozvíte se to buď na sahuarach.cz anebo na Hvězdné duše, anebo na krystalgalaxy.cz. Jestli mám takové oddělené sféry, anebo vlastně na Facebooku, tam Instagramu, tak tam to vždycky budu dávat. Haničko, moc ti děkujeme za poselství, za tvoji přítomnost a za energie, ze které jste vešli. Děkujeme, že jsme s tebou mohli natočit další rozhovor. A já moc děkuju, že skrze vás Cesty k sobě vlastně mohu sdílet to, co cítím. Takže já i děkuju vám a za vaši práci. A tobě, Adriánko, za to, že jsem s tebou mohla takhle krásně se propojit. Těšíme se na příště a doufáme, že potom zase budeš mít samé pozitivní zprávy. Věřím v to. Měj se krásně.